Ahoj děti! V Matýskově matematice začínáme stránku nadepsanou 8, prázdná hvězdička. Začínáme prvním cvičením a podobná cvičení jsme již dělali. Prosím, zkuste to samostatně. Přerušte si video, až budete mít celé cvičení hotové, tak ho zase zapněte a porovnáme si řešení. Tak držím vám palce. Nebylo to nic složitého, vy jste začali čím? Čtením zadání. Napiš A. Počítej, takže jste opisovali příklady. První příklad 5 plus 3, obsali jste co nejlépe 5 plus 3. No a výsledek jste věděli, a kdo ne? Tak mohl použít znázornění. 5 prázdných koleček. Přidáváme, takže přidáváme plná kolečka, v našem případě 3. 5 plus 3 rovná se 8. Někdo si nechtěl kreslit do sešitu, tak si vzal dopočítadlo. 5 pětkový pásek plus 3, za něj přidáme trojkový a Matýsek nám ukazuje, kolik to je 5 plus 3 rovná se 8. Tak, takhle jste vypočítali všechny příklady, podíváme se na to řešení, tak, už to tam vidíme. No a já řeknu výsledky nebo přečtu všechny příklady. Tak 5 plus 3 rovná se 8, jsme spočítali společně. 1 plus 6 rovná se 7, 2 plus 3 rovná se 5, 4 plus 4 rovná se 8. To byl první sloupeček, druhý sloupeček, 1 plus 7 rovná se 8, 2 plus 4 rovná se 6, 2 plus 6 rovná se 8, 0 plus 8 rovná se 8. Tak, dávali jste pozor zkontrolovali jste si cvičení perfektně. No tak si nějak ohodnoťte. Já si myslím, že tam budou buď samý usměvaví smajlíci, anebo samé jedničky.